Welcome to the biggest Harvest Moon game in history. Bohyně úrody někam zmizela a je třeba ji najít, protože jinak bude celý kraj až do konce věku žrát jenom brambory. To je zápletka farmářské hry Harvest Moon One World v jedné větě. Víc jich o ní totiž ani říct nejde. Snad jen, že místní jsou z té přemíry škrobu trochu na hlavu. Nic si z toho ale nedělejte, vám ze zdejších nedotažených herních mechanik začne hodně brzo hrabat taky. Běháte po mapě poskládané z pěti lokací. Údolí, pláž, nevolnost způsobující poušť, vulkán a hory. Ty jsou pospojované něčím, co nápadně připomíná bludiště z krabice cereálí. Můžete se tomu sice vyhnout používáním rychlého cestování. Místní krámy ale sazeničky až na pár výjimek z očividných důvodů neprodávají. Získat je můžete jen od skřítku, takže vám stejně nezbude nic jiného, než si udělat procházku. Hodně dlouhou a nudnou procházku. Jasně, svou farmu můžete kdykoliv zbalit a přesunout ji na jiné k tomu určené místo. Jenže pěstovat plodiny stejně můžete jen na vyznačených políčkách. Jestli v nás vývojáři chtěli vyvolat pocit volnosti, moc se jim to nepovedlo. Samotné farmaření pak snad ani nudnější být nemůže. Párkrát zmáčknete jedno a to samé tlačítko, sem tam zajdete doplnit konev, s rozstřikovači pak ani to ne, no a je z vás mistr zahradník. Se staráním se o zvířata je to trochu lepší, ale opravdu jen o trochu. Jo a to budování vztahu s domorodci je také osekané na kost, takže na nějaké vdavky nebudete mít ani pomyšlení. Při porovnání například s takovým Stardew Valley, které navíc pořídíte v podstatě za hubičku, Harvest Moon One World se do obsahu beznadějně zaostává. Přidejte si k tomu přecitlivělé ovládání, které nejde nijak přenastavit a máte hru, kterou ocení snad jen ti nejvěrnější fanoušci žánru. I když nejspíš ani oni ne, protože ti teď pravděpodobně sjíždějí nejnovější update u konkurence. A pokud hledáte nějakou farmářskou hru, měli byste to udělat raději taky. Určitě jste si všimli, že jsme na vás vykoukli úplně z nového kanálu. YouTube kanálu. No, ano, přesně tak, takže nezapomeňte odebírat. A zvoneček někde klikněte, oni to furt přehazujou. Tam. Máme nový web. Denně aktualizované novinky, archiv pozadu a další soutěže pro věrné diváky. Najdete ho na www.replaytv.cz.